Takže čau lidi, tady je znova Jiří a předtím se nám ten Battlefield moc nevyved, tak zkusíme rychle další kolo, třeba to bude lepší. Co vy na to? Myslíte, že nám to půjde? Pojďme je vyknajfovat, pojďme je zabít, pojďme jim ukázat, že jsme Češi, hop. To je hajzl, kdyby si tam byl jenom jeden, tak je po tobě, protože já jsem tě zabil, hej. No, takový to jak chodí po skupinkách, co? Hej, dívej, takhle tam vlítneš a dostaneš, No, zase nějaký mě vzal hrncem po hlavě ze zadu, hajzl jeden. Tak pojďme na ně, Češi do toho. Češi do toho. Ty vole, tam jich je. Taková grupa dětí, haha. Do prdele. No, pojď, já musím najít jenom jednoho, kde je, prostě, oni se někde rojí. Byl náš, tak odporný hmyz. Ty vole, tady jich je. Takový dobrý bug, ale dobrý, no. Já jsem druhej, Starfox je druhej. Starfox je moje herní přezdívka, kdybyste to nevěděli. A pokud byste se ptali, jestli z něčeho složená není, prostě mě Starfox napadnul. Hele, a teď mu dají ban. Ban na 5 minut. No, to je prostě kolko, co neumí číst. Jenom knajvy a on tam přijde. No, ze zadu. Zmrde. No a tady ten zelený místo by mě oživil, tady ten hajzl. Ještě se mnou v týmu, tak na mě radši prdí, to je dneska úroveň. Víš jo, ať tě budu oživovat, ty se za mě vystrala. Co mi budeš dělat do kamaráda? Škoda. Ten mě chtěl zabít, ne? Škoda. Protože jsem nemohl vylézt na tu přímsnou, to nejde? Nebo jsem tak nešikovnej už? Fakt vůbec nevím, jestli jsem tak nešikovnej, nebo... Ježiš. Zase jich tam běží jak... No, to víš jo. Já bych ten váš nůž ACB90 chtěl taky, ten vypadá totiž líp. A totiž oranžovou uchytku. Vadni. A jestli myslíš, že na mě bude dělat machry. To tam je zase jak... Tam když půjdu, tak zemřu. Pojďte hoši, pomozte mi. Už mi to jde na tu římsu. Teď jsem tě prozradil, co? Koukněte, jak poběží za mnou, ne? Tak něco. Třeba, kde je? A už tě mám. Vole, co? Takovej bug, prostě neviděl jsem, jak mě knajpnul. Bože, děkuju. Jsme u toho, věříte na nějakého boha? Nebo ne? Počkej. 76%. Ty vole, tam jich běží. Pojď. Nikam nepůjdeš. No, zase ze zadu. Ty hajzl jeden. Ale jak jsme... Hej, já jsem první. Češi do toho. Češi do toho. A pak, že jsou nejhorší Češi, co? Jako, je pravda, že bych nechtěl hrát s Korejcema, to by jsem asi pěkně prohrál. Tak do mě... Pojď. Víš jo, budeš dělat tady do kamaráda, co? To víš jo, všechny vás tady vykylím. Škoda. Pojď. Hele, to je hajzl, to je prostě hajzl. To víš jo, Stane se vám taky, že prostě když jednou knifnete, tak už vám ten knife nejde, to je hrozný. 10:11, no, mohlo by to být lepší, popravdě, no. A co si budem nalhávat, i 10:11 je dobré. Oživíme, kámoše. Což je super.
Pojď, mě knajkne ze zadu, vsadím se. Že jo. Pojď. Brácho, stávej, nenech mě v tom. To víš jo, no, to je hajzl, ty zbyku jeden. Zase má ten blbej nůž s tou oranžovou chytkou, ten bych chtěl úplně taky, ten vypadá úplně dobře, úplně týpek jak svině, to prostě. No jo, ze zadu zase další, no, to je parchant. Počkej, já se na tebe dojdu, ty darmošlape. Tady mi dělat. Počkej. Kde seš? To si děláš prdel. Hej, tyhle, ten za mnou má 4:4. To je fakt zabiják, to je hrozný. Ty vole, jaký vocas tady asi střílí. Doufám, že dostane někdo ban, víte co, prostě přijde tam. Jenom knajvy a oživování, přijde tam a je po vás prostě. No, prostě to nechápete, no, to jsou prostě lidi. To nejsou Češi, to je jasný. Kde seš? Ježiš, teď co úplně zase kurvím. Bože, tak, trochu profackovat. A je to, a jedem. Češi do toho. To snad není možný, takhle to skurvím. Počkej, oživte mě, prosím. Vole, kdo seš? Zase tady ten hajzl s těma hrusnýma očima a s tou tlapkou na hlavě. Ty vole. Mě neoživujte, to nemá cenu prostě. No. Tady jsem se ani nezve, takový spawnkin zaslaný zmrdi, počkejte. Já už nechci oživit, jdu tam sám. Tam toho neoživím, ten už to nemá tu trapku. Jo, kde jsou všichni? Kde jste? Knife. No jo. To by bylo, abys mě nezabil, co? Medaile boj na blízko, ej, dobře já. No, teď jsem to nic moc nedával, tak... Jak je to možný? A jak to, že má 100%? Tyjo, takovej skurvený hack. Díky kámo. To je dobrý, ty vole. Kámo, mrzí mě to, že tě tam ubodali, protože jsi frér. A další vocas, co jsem přišel a neumí nic. Víš jo, a někoho střílet nebudeš. Ty vole, to je dobrý frajer. Hej, jenom nestřílení. A tyhle to... No, tyhle to je pěkný debil, ty střílí po mně. Zmrde. No. Kokorochama. Já ti dám kokorochama. No, já ti dám kokorochama. A pete to opej. Žádný střílení. Týpek běží na ně dva. Ty vole, zmrdi. No a zastřel je. Hej, sedu náboj na blízko. Střílím. Dokud mám náboje, střílím. Kde jsou? Ty vole, kde jsou? Taková grupa tady zase. No jo. Úplně nejhorší, když tam je třeba 5 lidí, prostě to nedáte. Kdo byl jeden na jednoho? Tak kdo by chtěl dát výzvu, dát jeden na jednoho? No jo. Se dva zmrdit, tyhle. Nevadí, pojďme kluci, jdeme na ně. Super, už mě někdo předehnal. Víš jo, ty budeš běhat, ne si pralce. A mu dám, si myslí jako, že tady bude dělat na mě machra, bude se tady povyšovat. Tak pojď, chalane. Ty vole. Takhle, dobře jsem o době, to se mi úplně líbí tady, no, jasně. A to se mi úplně líbí, jak prostě vám úplně uteče, vy se ho chytnete, přilejtete a knife pod hrdlo. Ale už jsou tam dva. Víš jo, tady to vám taky udělám. Aspoň jsem ho zabil. Takový to úplně spawnkill, jak on se narodí, jak ho někdo oživí. To ubral 50%, jo.
Ty vole. Just keep breathing, man. Just keep breathing. To je... dobře dobře ho vzal. No, zezadu ho vzali, ty vole, to jsou svině. Jdeme mu pomoct, zase vidíte to? No jo. No, tohle to nedělej to živování, to je na hovno. Nebo živojte mě. Please. Prosím vás, pane na nebi, neoživujte mě, pojď. Tyba, kde seš? Pojď. Hele, já tě ho zbavím, počkej. To víš jo, ty budeš do něj. Ty budeš do něj. Přijdeš a oživíme a někoho. No jo, to by bylo, aby tam někdo nebyl a neknife mě zezadu, že jo? Co? Jaký zmrt. Já mám to sami, tam někdo to. Ten se tady vyvádí, ale dobře. Když se vsadím, že jich bude, jak... No jo. Byl jsem povýšen. A pořád se držím na druhém místě, je to dobré. Až budu třetí, tak to nebude dobré. Vypnu stream a fuj. Musím se to stydět. Specializace. Ty vole, kde seš? Co to bylo za specializace, jaká ve stanu, já jsem to přečet. Zajímavá specializace. Kanálový chodič. Chodí kanálama, přijde, vyjde, knajvne a je po něm. No jo, zase má ten ACB. Mě zajímalo, jestli ten ACB nůž je účinnější než ten normální nůž. Určitě jo, že ty premium hráči jsou nějak zvýhodněni, ale ne. Já bych řekl, že asi ne, to asi nemůže být, co? Pojď, kluku. Kruci, ale to nebyl on. Já jsem nechtěl střelit, to je tak prostě náhodně. Ještě jsem ho nezabil, jenom jsem ubral. Jsem ho skoro měl. Víš jo. No jo, zase tady ten memo. Počkej, já mám na tebe spadeno. No jo. Takový bug. Jsi do mě pořád. Víš jo. Tyhle, já tě... Takový bug. Vidíte tu pozu? To je prostě frajer. To je frajer, ten se ničeho nebojí. To je můj kluk. Tak pojď ty. To je hrozný. Pojď, oživíme ho. No, počkej, až tě nakopu do prdele, tu budeš šumět. Hergot, mě to dneska vůbec nejde. Počkej. No to jo, to bych chtěl teda vidět, fakt. To bych teda chtěl vidět. To jo, takový hacky používá, to určitě. Kde seš ty? Hej, tyhle, to je frér. To je frér, to je můj kluk. Ty vole, takhle mu dát do hledky, to bych nechtěl. To je úplně nechutný v reálu, vemte si to. Správně, hoši, správně. Vezmu to tudy. Si myslí jako, že mě tady někdo okčije, ne? Že tady za mnou bude chodit a...
Knajve, a je po tobě ty. Revíte. Patch yourself up with this. Here's the first aid. Patch yourself up. Pozor, tady nic. Nikdo nic. Help me out. To víš, že jo? Ha, Got your first aid here. nabíjíme. Tamhle je, nahoře. Pojď dolů, ne? Jak to? Překazujeme strike. Kill strike, jako v Call of Duty v kódu. Cože? No jo. Thanks, man. I really need you. Ale, jak mě mají, to bylo úplně jasný, já jsem měl i málo životů. A to je úplně nejhorší jako, tak jak jsme tam chodili jakoby jeden na jednoho tam, nebo prostě jako míň na to, jak jsme, tak to bylo úplně nejlepší. Protože když takhle jdete, víte co, prostě jdete do toho hloušku a pak vás killnou, ani nevíte jak. Ty vole, tam jich zase, to nemá co tam chodit. Třeba za mnou někdo přijde sám. No jo, hajzle. Jsem třetí, je to špatný, jsem třetí. Mám hroznou úmrtnost. No jo. Mnemoze 6. Ty mnemo, hajzle 1. Počkej, až tě dostanu. Přepkáko. Aha. Kde je? Get down, those bitches are getting close. Oh. Aha. On byl v tom. Here you go, buddy. You're all picked up. Get back in the action now. Pojď. Here, patch yourself up fast. Yeah. Dělej, pojď. No dělej. Ty vole. Get lit the fuck up. Enemy soldier. Kde je? Ježiš. Zase musí být 2. Pojďte někdy jeden na jednoho, co? Lampáci. Jo, se bojíte, viď? Tyhle tam jich zase je. Ha! A máš to. Hang in there, son. Thanks, Doc. How are you, little boy? Nic nebudeš. Ty vole. Pojď, defib. Tak, správně, kámo. Should be good to go. Děkuji ti. Seš brácha, kámoš. To je frajer. Ha. Si myslí, ne? Takový bug, ale dobrý. Wait, I did, OK. This should get you back on your feet. Die, man. Ježiš, teď nesnáším. Pojď, a ještě mě. Díky. Hey, you're all patched up, man. Jdi ode mě, ty hajzle. Ty vole, co není možný. Počkej, teď tam na tebe vlítnu. Dobře ho, malý. Ha, žádnej stávat nebude, já vám dám ty spam killy. To víš, jo, to by se vám líbilo. Ha. To víš, jo, já vám ukážu, jak se hraje Battlefield, vy. Tady máš ten jeho spawn kill, hajzle jeden.
Tamhle je. Zachráníme mu prdel, co ty na to? I'm bringing you back. Pojďme chlapci k nám. Pomůžeme jim. Tady určitě nějaký běží, to je cítit. Na 100 honů. Už nejde dát knife. Chápete to? Here's first aid. I owe you big time. No jo. Fucker! Oživení družstva, asistence, zabití a je mi to na hovno. Takhle mi překazil můj šňůru. Jo, si myslíš, že jdeš? Knife a je po tobě. Tyhle, ten nůž byl dobře vidět. Aha. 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 Taram. Taram. Tarurururu. Teď jsem tam ani nedošel, ty hajzle jeden. Počkej. Počkej. Počkej, už na tebe jdu. Jeři na tebe jde. Ty vole, tam jich zas je. Určitě jich za mnou běží. Aha. Tak jo, hoši, díky vám moc, já věřím, nechci, aby to bylo to video dlouhý. Chci, aby to mělo tak nějak pár minut, aby se vlastně v podstatě... Zabil jsem ho taky, dobře. Ne, chci, aby to video mělo tak nějak akorát minut, takže nechci prostě z toho nic dělat. Taký dlouhý video. Děkuju moc všem, že se dívali a budu se těšit u dalšího videa a budu rád, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu do komentářů. Takže díky moc a mějte se pěkně, mějte se fanfárově a pařte s náma. Takže poslední kill a pak vypínám stream. Takže předem díky moc a užijte si pořádného Silvestra. Pořádně rozboukejte petardy, rachejtle, všechno co je. Takže díky moc, hezký den a mějte se pěkně. Čau čau!